Přátelé, já vás zdravím. Dostala se ke mně zpráva, že umřel člen SS Hitlerjugend, pan Benedikt. Pan Benedikt byl taky papežem nějakou dobu, ale pak právě kvůli svojí nacistické minulosti musel odstoupit a dneska nám zemřel. Co říkáte, holky? Že to byl čůrák. Byla to taková mrtka. A ty, myšičko, co ty si myslíš o bývalém papeži Benediktu? Myšička se tady poblila. Tak holky, já nevím, jaký mám pronést přípitek. Vítej v pekle, Benedikte. A to je ode mě všechno. Mějte se krásně. Já tady musím utřít, jak se ta myška poblila na tom stole, jak to musím celý utřít tady. Tak čau.